To lidský jméno, to je vlastně Dominik Chvátal. A to moje pravý jméno, kým se fakt cítím být, tak je sanitka Mercedes, protože mám objektofílii a cítím se být autem, konkrétně sanitkou. No, čau Domčo, prosím tě, moje sousedka potřebuje hodit do nemocnice, přijel bys? Máš špatný tlak? Pojede tebou. Mám je taky. A kde budu tam sedět? To ne. Hele, to já ti za to něco koupím. Co piješ? Benzín, naftu? Naftu s aditivem ti koupím. Ale prosím tě, netůruj to na mě. Hele, pro mě to je maličkost, takže jsi taky nějaký nakřáplej, nemáš něco s klaksonem? Ještě něco s podvozkem máš, no tak už jenom proto nejdu s váma, když to máš takhle poškozený, tak to. Máš nový maják, viď, jsem si všiml, tam si stál u nemocnice, jsem tě poznal hned z dálky, jak to máš tam teď předělaný. No já jsem si teď na tebe i vzpomněl, jsem byl v Dajchu a kupoval jsem si nový boty, tak jsem si říkal, jestli už máš přesuto na letní. Jo, hele, už nebudu zdržovat, jenom prosím tě, dej mi pak číslo na tetu, na Tatru. No, já potřebuji nákladák velký, tady musím něco vystěhovat, víš, dík, čau.